Dnešní putování začínáme na náměstí v Karviné. Z původní Karviné toho díky těžbě uhlí moc nezbylo. Karviná, tak jak ji známe dnes, vznikla spojením Frištátu, Starého Města, Darkova, Ráje a Luk nad Olší. My budeme pokračovat u zdejší atrakce, šikmé věže, tedy kostela. Doufám, že se nám z toho nezamotá hlava. Kostel svatého Petra z Alcantary z roku 1736 díky podolování poklesl o neuvěřitelných 36 metrů. My se tady v podstatě nacházíme na kopci, i když je tu rovina. Ale to není jediná zajímavost. Kostel je se svým sklonem 6,8 stupňů od kolmé osy dvakrát tak šikmější než věž v Pise. Barokní kostel svatého Petra z Alcantary, často nazývaný prostě šikmý kostel, se nachází v okrajové části města Karviné. Původně byla však tato nynější městská část Karviná doly samostatným městem, které se nazývalo jednoduše Karviná, a to až do roku 1949, kdy došlo ke sloučení s ostatními obcemi a vzniklo město s jednotným názvem Karviná. Kostelík byl zařazen do České knihy rekordů a kuriozit jako nejšikmější kostel v Česku. Krištofe, kde jsi? Narovnej se, prosím tě. Ten kluk si hned bere špatný příklad. Jdem se srovnat do lázní. Krištofe, co říkáš na to, že by si dal táta masáž? Ne, ty mi nepřeješ masáž? Ale koukám, že lázně Darkov ti přejí, protože ti tady přichystali balón. Tady člověk musí prostě hned rehabilitovat. Nacházíme se u sochy Jana Kodeta, která je zároveň symbolem lázní Darkov. Kolem nás je rozsáhlý lázeňský park, viď, Krištofe, ve kterém se dá procházet, je plný funkcionalistických budov. Kousek odsud je společenský dům, ve kterém se můžete najíst. Ten je ve slohu secese. A my se teďka budeme zeptat na to, s čím vším... Můžeš to rozdělat. Můžu to rozdělat, dám ti sušenku a budeme se zeptat Karla Charváta na to, s čím vším se tady můžete léčit. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den, zdravím vás. Zdravím vás. Řekněte mi, jak to tady chodí vlastně? No, jak to tady chodí? Já myslím, že vy jste trošku v obraze, že de facto léčebna byla zavřena 2 roky. 2 roky se tady nic nekonalo, byla to obrovská škoda. Já jsem před 2 lety odcházel a nepředpokládal jsem, že se vůbec povede jako obnovit tady toto zařízení pro naše pacienty. Zaplať pán Bůh za to, že se... My si to možná zaplatíme, ten pobyt, ale musíme se od pana doktora dozvědět, Krištofe, o čem to je. Jo, že se objevil nový indikační seznam, který se víceméně vrátil k těm původním podmínkám, co se týče léčby, délky pobytu a tak dále. A za druhé, myslím si, že nemalý vliv taky měla změna majitele, kdy se vrátili nebo... znovu obnovili investice do těchto lázní. Když si vezmeme, že ty lázně mají skoro 150 let a ta doba 2 let, kdy byly zavřeny, to není zanedbatelné, takže teďka už se začíná objevovat, nebo už se objevilo světlo v tunelu a pacienti se nám začínají vracet. A kteří pacienti se vám vrací? No, jsou to víceméně tady na rozdíl od rehabilitačního sanatoria nahoře v Karviné 7, nebo v Karviné 8, jsou to pacienti s chronickými onemocněními. Gro těch pacientů tvoří pacienti s onemocněním pohybového aparátu, to znamená onemocnění páteře, to jsou ty 6 trojky, které je nejvíc, pacienti s Bechterevem, pacienti s revmatoidní artritidou, ale máme tady i pacienty, kteří mají ischemickou chorobu dolních končetin, dokonce začínají se první vlaštovky objevovat, to jsou pacientky s gynekologickými onemocnění. A to všechno se odvíjí od toho, že máme tady, a to je základ tady tohoto léčení, tu naši slavnou jodobromovou vodu. Toto je hlavní. Takže ta škála, ta paleta, jsou tady neurologické indikace, ta paleta je poměrně velmi značná. Jako. Když se na mě podíváte, myslíte, že mám náběh na třeba na toho Bechtěreva, kterého jste zmiňoval? No, to není tak jednoduché říct, jestli máte. musíte udělat nějaké vyšetření, odběry, rentgeny, eventuálně CTčko, ale pokud tam není rodina zátěž a to je hlavní, tak si myslím, že asi ne. Takže s těmito problémy se dá sem do lázní Darkov zajet? Já myslím, že budeme vítat každého pacienta, který přijede. Ten indikační seznam je široký, jak říkám, my jsme otvírali loni v říjnu a proti tomu, jak to vypadalo a vypadá teďka, tak ta návrhová činnost, hlavně těch
obvodních doktorů a odborných lékařů se podstatně zlepšila a myslím si, že nebude problém naplnit plnou kapacitu té léčebny. No to si myslím. Krištof už by chtěl nějakou proceduru, já ho slyším. No to vypadá, no on mě někam láká. Jediná procedura, koupit mu nanuk. Koupit mu nanuk. I to se tady dá v Lázní, Darkov, koupit nanuk. Prosím vás, pro lidi, kteří nemají žádné onemocnění, které jste zmiňoval, je tady možnost co navštívit, případně nějaký wellness pobyt? Já si myslím, že tady na rozdíl od jiných lázní, už když se podíváte na ty exteriéry, to je úplně v něčem jiném. Ten park, který byl založen před 100 a více lety, tak to má něco do sebe. Jsou tady pacienti, kteří se vracejí opakovaně a jezdí tady nejen kvůli té jodové vodě, ale i kvůli tomu exteriéru, kvůli tomu parku. Protože lázeňská léčba není o tom, že máme dobrou vodu, dobrou rehabilitaci, ale k tomu bezpodmínečně patří taky prostředí, v kterém se ten pacient mimo ty vlastní lázeňské procedury pohybuje. Čili tady je kde vyjít. Jako. A jestli si to trošku projdete, tak uvidíte, že vím, o čem mluvím. No tak jestli mi to projde s Krištofem, tak si to tady rád projdu. Já myslím, že Krištof to proběhne. Krištof to tady probíhá s rehabilitačním balónem, takže jo. Já myslím, že i díky tomu to o to bude mít snažší. Pane doktore, já vám moc děkuju. Nemá to zač. Já věřím, že tady... Kam bys chtěl jít? Jdem se podívat tady do parku. Poděkujeme panu doktorovi. Pane doktore, děkujeme. Ať se vám daří, ať tady máte pokud možno co nejvíc pacientů a my vyrážíme na nějakou masáž. Myslím, že nastal čas odevzdat balón dívce s jablkem a naprosto změnit téma. Jdeme se dozvědět něco o socialistickém realismu do Havířova. Havířov, město vzniklé na zelené louce v 60. letech, je známé díky architektonickému stylu Sorela. My o něm jdeme něco zjistit a já doufám, že Krištofe neusneš a nebudeš ten rozhovor sabotovat. Pan inženýr architekt Karel Mokroš, dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Já se omlouvám za Krištofa, ten sabotuje intelektuální téma, ale mě by Sorela opravdu zajímala. Řekněte mi, jak to všechno vzniklo? Tak vzniklo to těsně po válce i celkovou jako diskuzí, jak dál nebo kudy se má ubírat architektura v Československu. Samozřejmě hledali se tradiční věci, což byla gotika, renesance a tak dále. A nicméně taky vznikla otázka funkcionalismu, který se výrazně prosadil v 30. letech za první republiky československé. Takže zdali pokračovat dál nebo vytvořit něco nového. Někdo říká bohužel, někdo říká ano, spokojenost. Nakonec po roce 1948 se jaksi prosadila doktrina socialistického realismu, která v podstatě nejvíc vyhovovala tehdejší debatě, která v podstatě následně poznamenala řadu našich měst s tím, že Havířov vznikl Sorelou. Proto je vnímán i občany jako soubor, obytný soubor, který brání. Aspoň z toho, co jsem měl možnost dlouhodobě s občany prostě mluvit. Je tu vznikla síť prostě pravoholých ulic, na to navazující zástavba, která vytvořila uzavřené vnitroblky, které jsou dodnes funkční, plné zeleně. Navíc z tohoto pohledu lze i odvodit plné zeleně. Bohužel se zapomnělo, jak si na stupeň automobilizace, takže řešíme, ale to je problém asi každých měst. Jako, no. Jak dnes vlastně Sorelu vnímají místní obyvatele? Tak za sebe, protože jsem vedl řadu rozhovorů s občany, mohu říct si a i za sebe, že pozitivně. Pozitivně a je to díky tomu měřítku, které tu je a díky, i když koncepce vycházela, byla ukončena, když se bavíme o Sorele, koncem 50. let, nedořešil se samozřejmě stupeň automobilizace, tak i teď můžeme říct, že až na to parkování, které řeší v podstatě každé město, celá ta zástavba je funkční. Z hlediska obsluhy,
pro občanskou vybavenost, která je umístěna v parteru na hlavní třídě, a i z hlediska bydlení. Jsou tu luxusní velké byty, které i rozměrově, výměrou, jo, přesahují jakési standardy v těch letech. Takže jednoznačně pozitivně. Nabízí se srovnání s Porubou. I když Poruba je poněkud megalomanštější než Havířov. Jak vy to vnímáte? No, trošku navážu na ty občany. Tam ten pocit je možná stejný, ale je tu jeden zásadní rozdíl, a to především měřítku. Havířov má měřítko, jasně vymezené partery do svých maximálních parametrů výškových daných. Tady vidíme těchto oblouků, větší tu nemáme. Poruba odpovídá spíše, nebo jednoznačně dle mého názoru odpovídá té typické sovětské architektuře 30. let. To znamená, ztrácí měřítko, člověk je tam človíčkem, ztrácí se v širokém prospektu. Jo. Takže se dá říct, že vlastně tahle ta architektura je bližší člověku? Bližší, ano. Je to vidět i tím výběrem, dělal tady zrovna tento obytný soubor, dělal kdysi v polovině 50. let českobudějovický stavoprojekt, ateliér stavoprojektu, kdy vyskládali v podstatě prvky jeho české renesance, které se projevují, dá se říci, v celé šíři, celé sorely na území města Havířova. Co bychom určitě neměli minout, když budeme procházet celým těch komplexem budov? Tak, jak jsem říkal, je to tento obytný soubor, na který se díváme. To byla takzvaná druhá etapa výstavby Šumbarku, tehdy části Šumbark Bludovice, to byla část Bludovic. A první etapa byl tento objekt. Ano, jako přímo magistrát Havířova. Ano, magistrát. Byla to výstavba tehdy hornického učiliště Pavka Kočagina. Tím se začalo, na to navázala druhá etapa. S třetí etapou, tu nevidíme, ta je mezi schovaná do zeleně, s třetí etapou opět od českého budějovického ateliéru stavoprojektu Kina Radost. Tam jsou krásné prvky lunetových zím, na to se podívejte. Nebudu mluvit o motivech, prostě tehdy se tak stavělo. Naproti, to už je práce brněnského stavoprojektu, je výstavba velkého kdysi multifunkčního teda objektu s restauracemi, s občerstvením, s kavárnou. To byla první možnost zábavy v tehdejších letech. Měla tam stát na osu toho objektu, měla stát věž, ale ta realizovaná nebyla. Byly dokončeny pouze byty, ale funkce jako ten objekt jako takový společensky fungoval, jako první objekt, který tady byl, ještě na nábřeží jeden. Další, co bych, abych neopominul, je výstavba základní školy. To byly v podstatě dvě základní školy, tady na ulici na nábřeží a školka na ulici Sadové za tímto obytným objektem. Tam uvidíme všechny typické prvky, z kterých je Sorela vyskládána. No tak my se na to budeme podívat, ale já se sem evidentně budu muset vrátit s Krištofem ještě jednou. No mně osobně se Havířov moc líbí tím, jak se otevírá ta vstupní brána Sorely. Každý na to může mít samozřejmě svůj názor, ale myslím si, že to rozhodně stojí za zhlédnutí. Pane inženýre, já vám moc děkuju. Já také děkuji. A já jdu vypravit tady spícího Krištofa do Havířova. Neputujeme jenom krajem, putujeme i časem a od socialistického realismu se přesouváme k lidové architektuře, konkrétně ke Kotulově dřevěnce, která se datuje k roku 1781. Je jednou z nejstarších dřevěnek tady na Těšínsku a jedním z posledních dokladů původní zástavby v Havířově. Expozice bydlení prezentuje vybavení domácího interiéru a způsobu života na přelomu 19. a 20. století ve střední části Těšínského Slezska. Tato doba je především charakteristická pro vznik takzvaného kovozemědělského hospodaření. Od počátku 19. století se zde rozvíjel hornický průmysl a tak si bezzemci a chalupníci našli nový zdroj výdělku. Mnozí z nich si však ponechávali malé hospodářství. Pěstovali obilí, brambory, zeleninu,
zeleninu. Chovali krávu, prase, králíky, slepice a často i včely. Proto také najdeme v obydlí nářadí sloužící ke zpracování mléka a včelařské potřeby. Mnohem mladší zděné stodole s chlévem jsou vystavena různá zemědělská nářadí, včetně těch, která byla používána v dřívější době. V Bavířově končíme a přesouváme se dál za zábavou do Bohumína. Nacházíme se na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v Bohumíně. To, co za mnou vidíte, je komplex budov radnice, který dřív sloužil jako školy. Penzion ve věži je krásným důkazem toho, jak můžete zrekonstruovat bývalou vodárenskou věž. Ze zhora je vidět do širokého kraje, ale především vidíte celý areál bohumínského sportoviště. Jehož součástí je akvacentrum, zimní stadion, adventure golf, hobby park, a to není zdaleka všechno. Chcete se vrátit do dětství? Mauglího stezka vás tam dovede. Minimálně Krištofa, protože ten už se někde na stezce ztratil. Někdy jde o život. Je to místo, které nadchne nejenom děti, ale i všechny rodiče se smyslem pro dobrodružství. Tak i tak máme dost a vyrážíme do Chotěbuzy. Pokud zamíříte do Chotěbuzy, stejně tak jako my, určitě se zastavte v rybím domě, protože odsud si odnesete zaručeně čerstvé ryby, ale zajímalo by mě, jestli si tady rybu můžeme i chytit. S paní Janou Šotkovskou jsme tady u výběhu Kojkaprů, říkám to špatně samozřejmě, to je jezírko. Řekněte mi, rybí dům, co všechno tady můžeme my dva zažít a popřípadě navštívit? Co můžete zažít? Například podívat se na krásné Kojkapry a karásky. Můžete vstoupit do rybího domu, kde máte po pravici krásnou prodejnu živých ryb. Můžete si koupit, vybrat, co chcete, kde vám to hoši hned i zabijí a zpracují. Takže domů si to přinesete. Čerstvou rybu. Čerstvé, pěkně. A uděláte si to už jenom na masličku třeba. A neříkejte mi ale, že je tady jenom prodejna ryb, když je to veliký dům, vypadá to skoro jak hrad. Máme tam na druhé straně vlevo krásná akvária. Aha. Je tam 5 obrovských akvárií s 300 000 litrů vody. 300 000 litrů? 300 000 litrů vody. Uvidíte tam naše rybičky z našich řek a rybníků. Kapry, 25 kilo, sumce. To už jsou pořádný kusy, 25 kilo. To jsou krásný, no. Uvidíte tam ale i třeba biložravé piraně, kostlina obrovského. Uvidíte tam karásky, želvičky, co nám tady lidi nanosili. A už prosím, žádné nenoste. Už jich tam je strašně moc. Už máte moc želviček. Už máme moc želviček. Už ubližují rybičkám, takže už nemůžeme přijímat další. Potom další můžete vylézt opatro výš a v restauraci si dáte nějakou dobrou rybí specialitu. Ale samozřejmě vaříme i něco jiného, ne každý jí ty ryby. Takže vaříme i vepřové, kuřecí. Takže si může dát i řízky. I řízky si ale samozřejmě dát. Je to škoda, když je v rybím domě, aby si tady nedal čerstvou rybu. Je to velká škoda. No a je možné si tady třeba i zachytat? Můžete si u nás i zachytat. Za poplatek dostanete prut, krmení, můžete lovit. Budete lovit pstroušky, co nachytáte, to si vykucháte a odvezete domů. Děláte na grilu. Počkejte, vykucháte. No pěkně. Jako každý, kdo tady chytí rybu, tak ji musí prostě... Každý musí zabít, vykuchat a odvést domů čistou. Aby zjistil, jaké to je, než když to kupuje ze supermarketu, pěkně zabalené ve folii, že jo. Chcete se najíst, musíte vidět, jak se to dělá.
No, myslíte, že bych to měl vyzkoušet? Určitě. Určitě? To zvládnete. Zvládnu to? Syn vám pomůže. Tak to jdem zkusit. Jak tak na to tady koukám, tak tady dneska s Krištofem asi určitě zůstaneme. Už se dál nedostaneme, protože těch atrakcí tady máte spousta. Pořádáte nějaké akce? Pořádáme akce. Teď jsme po akci Čarodejnice. Klasické jsme měli 9. výročí. Takže to tady máte všude stánky postavené, takže si můžou koupit lidi květinky, můžou si koupit svetříčky, dřevěné výrobky, keramiku, ručně vyráběné svíčky, mídelka, různé bylinky. Prostě co všechno možné je vidět, k tomu máme směřované, na sále si můžou poslechnout přednášky třeba od Feng Shui, numerologii, nechat si vyložit karty nebo astrologii. To zní jak multikulturní centrum. Úplně super to je. Multikulturní centrum v Chotěbuzích. A taky jsem si všiml, že tady máte spoustu velkých soch. Děláme každým rokem, již 5 let po sobě děláme na svatého Václava řezbařské dny. Takže oslovíme 5-6 řezbářů. Od nás z republiky, ze Slovenska, z Polska a přijedou na 3 dny nám vyřezávat sochy. Dostanou témata a podle toho vyřezávají. Vyřezávají sochy. Takže všechny sochy, co tady máte, jsou vyřezávané? Jsou vyřezávané dřevěné. A máme ale ještě jednu raritu. Na břehu, na stráni máme, to je z betonu sice socha veliká, je to staroslovenský bůh Veles, kterého nám stvárnil známý sochař Michal Olšiak ze Žďáru nad Sázavou. A je to náš ochránce. A je to ochránce stáda, vod, plodnosti. Takže každým rokem tady děláme takové oslavy a můžou přijít ženy požádat, kterým se nedaří otěhotnět. A můžu říct, už máme 6. dítě na světě. 6. dítě? 6. Veles má takovou moc? Má moc. Stačí tomu pouze věřit. Děláme svatby, semináře, školení. Další zajímavost, máme 7D kino. Takže se můžete i trošku adrenalinem. Potom děti tam mají trampolínu, skluzavku, lanovou, jakoukoliv. Vyřádí se. No na lanovku rozhodně musíme jít. To mám rád, jak Krištof, tak já. Krištof už má podběrák. Jak říká jedno čínské přísloví, kdo dá člověku rybu, nakrmí ho na den, kdo naučí člověka ryby chytat, nakrmí je na celý život. Tak uvidíme, jestli to zvládneme. Dnešní putování u konce a my s Krištofem si jdem schrupnout do rybího domu.